Dobrý den, moje jméno je Wendy, vítám vás v oblasti Kralického Sněžníku v obci Malá Morava, konkrétně ve Vojtiškově. Dnes vám představím krásný penzion, tak se pojďte se mnou na to podívat. Zde vidíte přímo penzion Sport s 25-letou tradicí. Kromě jiného zde najdete 90 lůžek a 3 apartmány. A jako bonus i letní bazén. Tak to vypadá pokoj bez sociálního zařízení. Možná si tady vzpomenete na vaše zážitky z lyžařského zájezdu. Najdete zde také pokoje pro rodiny s dětmi, kde je součástí i sociální zařízení. V penzionu se nachází i apartmány o 2 pokojích. Toto je jeden z nich, zde se nachází druhý a součástí je i vybavená kuchyň a koupelna. Tak co si dáte dobrého k pití? Právě se nacházíme v hospůdce, kde je kapacita až 30 osob. Tak na zdraví! Takhle zahrát si tenis. A nebo fotbal. A proč neskusit volejbal? Zhruba 15 minut jízdy autem od penzionu se nachází rezort Dolní Morava, kde si můžete například vyšlápnout tuto uchvatnou stezku v oblacích. Tak a my jsme na konci naší prohlídky, ukázali jsme si penzion Sport, kde najdete pokoje o kapacitě 90 lůžek a 3 apartmány. Dále jsme si ukázali sportovní areál, kde můžete svoje tělo protáhnout na několika hřištích a je tady spoustu dalších pozemků, na kterých můžete cokoliv přistavět. Já věřím, že se vám objekt líbí stejně jako mě a že se potkáme na osobních prohlídkách. Mějte se moc krásně a nashledanou.